XT200 test makro nastaveno pouze na Full HD. Kdybych to dal do 4K, bylo by to ještě čistší, ale zkouším jenom tak na hrubo, jak to umí makro ve Full HD. Ono většinou ty kvalitní fotoaparáty a objektivy se poznají, že už ve Full HD mají slušnou kvalitu. Takže to nemusí nějak digitálně upravovat. Ale překvapuje mě ten objektiv 1545, který je samozřejmě velice široký, ale že zvládá i tohle přiblížení makra od nějakých 5 cm. To je celkem extrém. Potom zkusím ještě 4K, to bude ještě detailnější. Samozřejmě 4K, kdybych to v postprodukci oříznul, tak by to bylo ještě víc přiblížené, ale zkouším tady obyčejné Full HD. Někdo poleze přímo z fotoaparátu, bez nějakých úprav.